Tak jmenuji se Jitka Šramotová. 4 roky provozuju pánský vintage obchod Skoro Kokom. Tak, první otázku na vás mám. Jaký máte vztah k sekáčům nebo vintage obchodům celkově? No tak vzhledem k tomu, že jeden vlastním, tak mám velice pozitivní vztah a v podstatě nikde jinde ani sama nenakupuju, než po second handech a po vintage obchodech. Máte nějaký oblíbený sekáč, kromě toho svého obchůdku chodíte ještě do nějakého jiného? Chodím samozřejmě ke svým kamarádkám, kolegyním, chodím na Žižkov k Ivaně Závozdový, chodím po sekáčích všude možně po Praze, když jdu zrovna někde kolem, tak musím nahlídnout, to mi nedá. No ale nejvíc asi mám nejradši ten na Žižkově, jmenuje se to Studio Vintage. A co kupujete nejčastěji za druh oblečení? Tak teď poslední dobou nejčastěji si kupuju kalhoty, protože mám takovou profesionální deformaci tím, že vlastním pánský obchod, tak se trošičku nějak jako stylizuju do toho pánskýho. A taky se přiznám, že teď už ani tak moc nenakupuju, protože už mám plnou skříň a nemám ty věci kam dávat a nechci se ani zase ničeho zbavovat, protože mám velice hezký kousky. A zase jako nemám potřebu nějak hromadit zbytečně. No a když jste teda ještě víc nakupovala, kolik jste tak zhruba utratila za měsíc za to oblečení? No děvčata, to bylo ještě v dobách, kdy ty second handy, kdy to tam stálo opravdu 50-100 korun a koupili jste neuvěřitelný klenoty, jo. Takže já mám třeba Versace sako za 100 korun, Gucci sako za 50 korun, Max Mara kostým kalhotovej za 100 korun, takže asi tak, no, kolik jsem tak mohla utratit. Asi 500 korun měsíčně za věci, které mají 10 000 hodnotu. A to se vyplatí. A to se vyplatí. A poslední věc, jestli byste doporučila nějakou akci nebo nějaké místo, kam se podívat. Jestli třeba víte o nějakém tom. Tak já vím, že třeba teďkon v sobotu bude blešák v Holešovicích v továrně, který probíhá teďko teprve podruhý, ale když probíhal někdy před měsícem nebo 2 měsíci poprvé, tak měl opravdu velikou návštěvnost a velký úspěch. Já tam nebyla a každý mi říkal, že jsem strašně prohloupila, že to tam bylo skvělý. Takže teď tuto sobotu továrna Holešovice. To je, co se teda týká toho nakupování. A jinak teda mám teď poslední zážitek, protože víkendy se snažím trávit v přírodě. A jezdím hodně na výlety a provozuju turistiku. A teď jsem byla v neděli na místě, který se jmenuje Kux. A to teda všem nesmírně doporučuji, je to sice daleko od Prahy, asi 120 km, ale je to nádherný místo, kde dřív býval zámek, ten tam už teďko není, ale je tam budova, která se jmenuje Hospital. Je to opravdu taky takový jako starodávný místo a je u toho velice pěkná vesnička a je to takový úplně magický místo, takže jeďte všichni na Kux. Tak my vám moc děkujeme za rozhovor. Já děkuju.